Výstava Praha v pravěku ukazuje život člověka v Praze od období paleolitu až po raný středověk. Naše expozice Praha v pravěku je naší stálou expozicí, která je tady už několik let. My se tady vlastně snažíme o to ukázat, jak se vlastně žilo v pravěké Praze. Naše výstava není uspořádána chronologicky, ale tematicky. Tady máme část, která je věnována obydlí, část, která je věnována jídlu, část, která je věnována keramickým nádobám či pohřbívání. Lidé ve středověku rozhodně neměli tolik volného času, jako máme dnes my. Od rána až do večera se věnovali sběru plodin, chovu dobytka a ochraně svého obydlí, tedy opida. Obecně můžeme říci, že jsou takové dvě hlavní období, kdy to byly tedy lovci a sběrači, kdy se ti lidé tady pohybovali krajinou, kdy Praha ještě nebyla tady trvale osídlena, a potom období neolitu, neolitické revoluce, kdy jsou zde tady zachyceni první zemědělci a chovatelé dobytka. A Praha už je trvalej osídlena. Velmi zajímavá je také expozice pohřebiště našich předků, kteří pozůstalého ukládali do hrobu na bok, aby měl veškeré pohodlí. Na výstavě jsou k vidění také jednoduché primitivní nástroje a nářadí, hygienické potřeby a nebo modely jednotlivých opit. V rámci výstavy je také možné objednat si ve všední dny komentovanou prohlídku. Výstavu Praha v pravěku v Muzeu hlavního města Prahy můžete navštívit každý den, kromě pondělí.